Na další doleva. Tak napíšeme my Dvardenovi, nie? Či odpísal, či už? Nie. Nie, nie, odpísal. Tak jako věci pro tebe máme, viď? Ale jde o to, aby on to věděl. Utekám asi na severo-západ. Choď po východe a vezmi to cez ten kemp. Či po západe. Vieš, ten ich kemp a tam sa nanžíruj. To nájdeš. No. Ty pôjdeš po okraji mapy, to zbadaš. My ideme, idete tam alebo kam pôjdete vy? My tam určite potom pôjdeme. Do toho dúlku nášho. Mhm. Ale keď po... A ten uvidíš ten kemp. Ako? Že ten kemp, že je vidět. Je, ale až když vyběhneš na ten kopec. No ten náš nevidno velmi. Už jde o alár. Ten nás, náš vůbec nevidí. Ty mám pravdu povedal. Nie, on je jako by... Ale potřeba by si mi připravili jedno nějaké. Nevím jistě, že to prežijí. Ideme cez Rogovo. Ale mne nikto nenaviguje zatím, takže... Tak cez Rogovo alebo Starý Sobor, hovor rýchlo, ja ti poviem. Je to jedno. Rogovo, Rogovo. Tak doľava, doľava. Daj doľava, tady určite doľava. Tu doľava a pôjdeme cez Rogovo asi. Varduka máme? Bude taký tichý. Vardok? Takže nie. Tak je v autě určitě, ale... To auto ho uspalo. Takový cikánský motor. Roller, bullies už jsou tu. No jo, tak ty mají už své APs. Odpísal teraz, netuším nejaké bugy. No shit, Sherlock. Tu vpravo, tu vpravo. No já bych tady jel doleva, ne? To pojedeš přes Kabanino. No toto vezmeš cez... A vlastně hej, a nie, veď my chceme jít na výbor a išli bychom rovno Kabanino. No já myslím, že to vezmeme přes Pustošku a v Pustošce doprava pod výbor. Pustoška. Já jasné, tak se dá, tak doleva. To si nešlo. Zase pojedete cez ten most a buchne, nebo něco. Tak na pogorevku doľava. A tady doprava. Ty vole. Cigán jeden. No a tady doprava. Tady doprava. Tady po ty žlutý, jo? Jo, jo. To bude ale rovně, ne, ale? No, cigáni vody neznámo kam. Moji negři nenavigujou totiž. Romális. No veď, ale po tejto pôjdeme po prašnej ceste. Sme to mohli zobrať cez Pogorevku a cez žltú cestu slabo. Nevadí. Pak jdem tam kratší, hele, ale je to jedno. Nevím, tak to pojďme pomalinky. Nevadí, máme to. Dobře. Potom, kdo potřebuje ten svůj tank 3, jak se to volá? Červený auto. Potřebujeme ten nádrž, jakoby. To mám. Teď podívej se, cikánská barka nás dojíždí.
Jsi stopa. To je Need for Speed toto. Daj, zapni dusík. A držím celou dusík. Má to turbo? Má turbo, držím ho furt. Kdyby ten šák nebo žlášet. Už je skoro máme. Aaaa, hamba, vezmi to, zkrát to, zkrát to, zkrát to doleva. Tady doleva. Doprava, doprava, doprava. Doprava. Tak a jsme první. Vy jste fixovali. Aha, že kdo je první, no? In your fucking face. Na rovinu teda i 110. No, nebudete, nesmysl. Už jedem. Hej, tady se koukejte okolo, tady mohly být spadlý helikoptéry. My jsme jednu našli dneska, ale nic už moc tam nebylo, no víš co, teď je po restartu, teď právě budou plný. No my prakticky nic nepotřebujeme, když tak vedeš. No. Doprava, najbližší. Tam byly 4 GPSky, se mi zdá, dvě najdližší. Nepřijali jsme to už, jo, tady doprava. Ne, tady doprava. A už trubí cigán. Aha, tak to nebyla asi zkrátka velká. Ty vole, pojď, pojď. Už se někde tak vyrůbeme. A ten most přejíždí ten velký rychlosti, mi to fakt vyhodilo úplně. Taká zátarasy. Vytlačil to zátaras. Bacha, bacha, stop, stop! Stop! No, co se? Čo? Do hajzli. Potřebujem pomoc, krvácem tam, potřebujem pomoc. Já taky, kdokoliv žije. Prosím vás, zabandážujte mě. Hej, rychlo, běžte tam. Objažte. Ticho, Adam. Objažte, rychlo, běžte, běžte. 3900. Mám kulomet na zádech. Jo, už aspoň nekrvácím, 600 životů, jo. Možná mám bloodbag ještě v tom, hele. 3600 mám. Dobre, to si mě uviazal, ještě. Jo, já mám ten kulomet, prosím vás, taky mě zabandážujte. A to buchlo, ty pičo! Toto buchlo, alebo čo, teraz mám rozťahaný obraz. Epipen má někdo? V tom auci bude 4. Tak, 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 treba ťahať. Bacha, zombi. Kdo povedal, že vybuchneme? Že sa vyrúbeme? Ale kdo povedal, že sa vyrúbeme? Ale prečo ste spomalili? Kdokoliv mi zabandážil. Lebo tu na kto je? Sme boli na mieste. Víš tak, Paťo, bych měl mít bladbek ešte, ak mi střel ešte ten bladbek. Ty vole, ja sa nemůžu hejbat. Které auto vybuchlo? Červené. Červené. Takže už můžeš zahodit ten pár. Má cigánke šoferuje, tak toto vyzerá. Ty vole. Zozadu do nás napálí. Epipen by som potreboval, ležím tu jak mago. Epipen, dík. Čuvej, pojď se podívat. Nemáte někdo krev? Mám. A já potrebujem. To potrebuje. Všetci čo, ja čo ležím tiež. Všetci tam ležia. A vy ste skoro do kanála vbehli. Dík. Cokrá, nemám bloodbag ani epipen. Já jdu spravit ten krám. Počkej, ale vy ste byli baťou, ne? Ty mě nemůžeš pobrat. Je tu dva dny, někdo ještě server restart. No, to si budeš bladný. Ale to si budeš bladný. Ať já ještě, máš 6 životů. Vložte tamto auto. A chtěl by to ten restart, no. Kdo to je tohleto, to je Boris? Já. Akorát ti to nemůžu dát, ty vole. Jak to? Zombik při autě, bacha. Nemám to na bíce vůbec. Bacha, jo, dobrý, mrtvý. Takže nikdo neumřel. Všetci žijeme. Žijem. Já už jsem tady na krajíčku, jo, ale... Ale jako o vás jsem tě nevím, jo, hele, už. Mám tu větru krve v těle. Dám ti transfuzi. A hned epipen.
Ja by som potreboval Pippen, ja ležím. Hoši, viete čo, mohli by sme ísť do nemocnice, lebo už nejak sa nám míňajú, aspoň ja už nemám vôbec ani... Ja som v tom autě měl 5 bloodbagů, 4 Epipeny, jenomže už nejsem. Tak kdo má ten Epipen? Boris, máš to natočený. Hej, ale kdo má ten Epipen, vy idioti, pre boha, veď tu leží už pol hodinu. Ja už jsem dál jeden. Nemáš ho tak aspoň? V autě, tam dobehni. Štyrkolka tu ale není, tyjo, ona si dělá nějakou čistku. Jsme ji uložili, ne? Uložili, ale asi dělal čistku vybuchlých aut. Tak ma trošku posunte, nech vidím lepšie na tie auta. Nemám kolo. Spravte mi lepší výhľad, tlačia ma kamene, tuto ste ma položili na ne. Ty čo, som mal 6 kusy mesa, nikde nemám. Aj v aute boli, á, do piče. Počkej, no, nie. Ty, hele, ty ma taky nemáš kolo, ne? Trošku doľava. Ja ho měl v aute, ale najednou je pryč. Teraz vidíš domy predo mňou. Chcem vidieť auta, doľava ma otočte. Tak poslední před smrtí. Musíme najít kola. Dobre, idem tam naproti do tej plechové zóny. Ešte doprava. Zombík. Čo sa krútiš so mňou? Naproti, no. Nie tak, naopak, ja musím byť chrbtom, aby som videl. Nie, jo? A tak to dopadá, když se závodí na skrytí. Chrbtom a zombík je za tebou. Za mňou je zombík teda. Ježiš, si tam robíte so mnou, čo chcete. Tak, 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 doprava trošku ešte. Tak, tak, tak. To nie. Tak, stoj. Hele, Boris, jak ešte dlouho, než sa drobí. Už ešte štvrťka. Počúrajte ma, nech to možno ma to zabudí. Koukni do tý boudy, no. Potáhni to tady pod most, jak bez ďáka. To je môj most, a nikto neprejde. Běží zombíce. Jak jste pokryl, on vás nabúral z obadu. No, já si zastavím u toho mostu a on vás nabúral. To je cigán sprostý. Víš, že já to chtěl stočit a nahul jsem to do sloupku. Můžu se vypadlý von mosta. Takže už zombíci běží. Žádné auto nemáme, no. Jo, tam jenom dáme dohromady kola a bude to v pohodě. No, já bych se podíval po těch kurelech, no, hodně. Jak jsme daleko od skalky? Nejsme daleko, to bychom se mohli mrknout. Ale, pozrite, prežil jsem. I keď jsem najhoršie zase dopadol, ale žijem. No to je ono, hej, to se divím docela. Hej, někdo mi střelil auta. Nebo tam traktor, ale tam nahoře je ještě nějaká, nějaký skladiště nebo něco. No jenom jsem přišel, že nějaký nejsou ty, že jo, ty byly taky v tom. A to jsem si sadal do červeného, že to bude bezpečnější, lebo jsem počítal. Já jsem právě proto jen sadal do něho, lebo mal tam něco podžubané červené. No to bude jen jak bezpečnější, jo. Ale trebalo by nám medical věci, no. Trebalo by jít do nemocnice. No potřebuje nemocnice, no. No, ale asi bude nejbezpečnější. Jak bezpečnější v červeném? A už se zobudím. Přišli jsme o ty, ale ne. Nereční tam ty. Hej, Kali. Přišli jsme o ty, hej, Kali, no. Jeden je v tom červeném. Jeden máme a vstane tam schovatý, tam hore je 82. Ideš odo mňa, ešte nám doláme nohy, keď vstanem. Vypadni, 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 zlomí nám nohy, už stávam. Mama! Idiot. Taký rozčapený je na zemi. Jaj. Zdravím. Je to tam vlastně prežel, tam odpravo, do disko dole. A tu je krv. Na jich, jeho východ, tamhle dozadu. Ale já měřím do výboru, já se jdu tam podívat zatím. Jestli tam není aspoň něco teda. Potřebujeme dvě kola, jinak by to bylo v pohodě. Pod mostě pozorám. V té plechové bude, není nic, no. Dvě kola. Není, není. Jakže ta štvorkulka to někdy tu byla uložená.
podle mě dva dny dělal nějakou čistku, když říkal, že bude dělat nějaký debug. Tak. Na skalce bude ten úraz. A tam ještě tak vyrazím, já tam mám 4 km. Ale tam je před náma teď, jdem do ty studuly, ne, se koupám. Tak já to uložím všetko zatím. Je to zase. Říkám, tak to dopadá, když se závodí, no, na silnici. Ten člověk nezávodí, já říkal, přes most nejezděte, tak stojím před mostem a... my jsme byli v závěsu těsným. Nemůžeš zpomalovat velmi, jo ne. My jsme nečekali, že to bude tu. A vlastně to je tu, tu je aj to jazero, že to je na... My jsme se vyloupili ze zatáčky a vy tam najednou stojíte, tak plesk. Ale kričím, stop, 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 stop. Drop. A už na vás je. Nemali jsme brzdu dráhu. Tak cigán. To bylo to nikdo na místě, to. No, ten gaz nestaví na místě, no, právě. Ale fakt jsem nečekal, že tu bude ten most. Já taky ne, já jsem ho neviděl do poslední chvilky, ale jenom se vynořil, no. No, no. A kdybyš na ně najít, tak nás to katapultuje, tak... Ale 30 sekund dozadu, no my sa vyrúbeme. Je. Yeah. Ja som taký prorok od teraz. Ja ti mám červený auto, je bezpečnejší ty. Jo jo, sklo je taky potřeba. OK, tak som vzal aspoň sklo teda. Tak aspoň nám tam nebude foukat, môžem v tom sedieť. Tak nemáme už žiadne auto, to nie je fér. To revolverom strieľa. Ja. Tady totiž přijdeš na to, že žádný auto není bezpečný. Ale yeah. To, u auta by neměl vadit most. To jenom ty čtyřkolky takhle na piču skáčou. To já si nevěděl a nechtěl jsem to riskovat, že jo? Nechtěl jsem to rozbít auto. A cigáni se postarali. Kdyby jsme šli odmontovat ty kola aspoň. Ty tam žádný nejsou, nic schořili. A jo, tam jsou jenom disky. Ale čo, možno tu štvorkolku nám niekto proste zničil. To je to možný, no, ale jak, když byla zničená? No, jaj, hej. Bol niekto hore tam v tej stodole, asi bol, čo? Idem na most. Pojďte znova. A hledám jídlo, nebo tady chcípnem ešte pak. No ja som jedlo nechal v aute všetko. Kaž nastúpim, koľko je zničené. Je v pohode, více menej. No, hull engine, červené kolesa, červené. To pojede. No, pre cigáňo, dobre. Veď tam nič nemáte vy. No, veď práve, musíš mať mapu a vybavení. Toto. Protože nám to chtěli vzít, jo. Máme, že tam jsou tři kanistry s benzínem, ale já jsem tam dával i kolo. A to tady normálně fakt není. Je tu painkiller a voda. No nic, člověk se vždycky učí, no. Tak to zapisku už si třeba zapísať. Nejazdit rychlo. Preteky. Neutíkej před cikánem. Ale ne asi. Kdybyste nás nepodělali a řekli nám, že máme vpravo hned, tak by se to nestalo. Kdyby že nás nepredběháš, lebo si nemal navigátora, tak by se to nepodělal. Tak to byla šance, ne? To jsem úplně viděl, to zrychlení a už to dáme pryč. Tu akcelerácie. Vlastně potřebujete. Tak gadžom jsme museli ukázat, že nám to jde, no. Takže musíte jít na odchodě. Veď a cigánske prežije a ono nabúra a nám len dozadu nabúrajú a on ešte cigánske nabúra ešte aj do mostu. Tuto. Do toho mostu. Ja som bol. Teda ide zombík, strieľam. Stále bežím. Ďalší, strieľam. Ale tady niekde okolo musí nieco byť, ne? Nejaká fabrika, neviem co. Dá sa sliepku vypitvať? Tam máš jedno. Skoč do krámu, tam máš jídla, jak. Ale mě se nikde žádný pneumatiky asi nenajdem, co? Jste slibky na jedno nešlo. Hej? No. Jídla mi, svíňa jedna. A bráníš.
Pozor na důsledky útoče. Hej? No. Kohouti. No tak kohouti. Skap? To jde kamy? Je, co střelí? Koliko mám čas, dokedy má zabíjet, dokedy mi začne blikat pití? A nevím, ale každý budově máš pití, tak si někam když tak zajde radši. Já jsem někde v lese. Na konci mapy. Co to bylo? Co ty mám hlasil, keď jsem pítal? Oh, pičo. No, jsem tu. Bolo nám to treba, tak sa spýtajte. Hej. Ech. Prakticky to je tvoja vina, lebo ty si maloval čerta na stene. Daj si facku. Pošli si to? Ty korálky máte na oných sedačkách, ty staromódne. Závisť. Hele, nečum mi tam do toho, jo. Já to spravím a ještě s tím odjedu. Koukaj, ty jsi tam 4, a ne? Zrezané, 7. To posraní. Mám tu scrap metal buzný. To nepotřebujem. Já jim tak potom. Jo, taky potřebujem. Treba opravit hululu. Pri aute jsme traja teraz. Čo, ty si už samok dobehol? Nie, však, ale len keby niečo, lebo odpadá ja za chvíľku. Ja som v šoku a bežím niekam do lesa. Lebo neviem, kde som, ja som, neviem, či ani na konci, ale to nehodí, to som v lese. Čo, je tu jeden zombík, musím ho zastreliť, lebo si to pýta. Za chvíľku bude odpadá ja. Musím sa podívať ešte jednou do tým poudy. Čo napísal Dvarden? Nějaký buk cico. Píčo. Nějaký buk píčo. No shit Sherlock. Teda. AKM zásobník, ale asi nikdo nepoužívá. Ne, to je šitka. To je jedno. Prosím, když to někdo potřebuje. Beží zombie. Píc můj hlavu. Like a boss. Machaj, ale netrpte mě. Dobre, mám dead metal, či scrap metal, či čo to je. Melodic dead metal. Neviem, či niekto počúva scrap metal, ale nesiem to. Jo, a popravuj MBčko. Ja som zahľadol v ďalekej... Pod mostom není? Je, že ma to tu zabije. Pod mostom, to zvykne zabíjať, mne za minulé zlomilo nohy. Kanister sem našel do hajzlu alkoholu. Jo, to auto vyzerá jak nové. Koľko kolies potrebuje?